Ano, tak. Jo. Tak. Dobře. Žijeme. Ano, teď jste viděli možná menší střih. Sakra. Musíme si rychle dokoupit náboje. Kde tak dlouho je? Ano, teď to byl rodič. Dominon. 5! Ne! Ne! Tak, to je zničený. Ano, a už tu jsou všichni, jasně. A jsem mrtvej. Rychle musím to stihnout. No, ještě tady jsou. Kde je? Jsem tu. No, tak super, rychle. Jsme skoro umřeli. No, hej, rychle si tam kup něco. No, snažil jsem si nejde tady. Jo, super, super. Co to je kouč? Rychle, běž si koupit něco, bo zemřeme. Jsem využil si všechny náboje skoro. Ne, já umřu, já umřu. Hej, jestli je pak já Jornout, je to prohráne. Hej, už to nevydržím. On má nový. Chceš mě zabít. Hej, rychle, kupuj, kupuj, já už si jdu. Jo! A, spletu tlačítka. Jo, už tu letí, letí, letí. Dobré, zatím mám náboje. Koupíme, koupíme všechno. Ano. Tak, udrželi jsme to. Udržel jsem to teda. Víš, no. Co tu bylo? Co? Oni tě zabili. Jo? Jo, jsem tě oživil. Jo, už jsme obrnění. Kde jsi? Nechoď tam, ty zemřeš teďka. Já jsem tu. No to doufám. No a tři a Jornouti, ne, nebo dva. Dva. No, super. Pozor, střelím tam volky. Dobré, je po jednom, u tebe je druhý. Jo, já už jsem. Já už jsem tady. Si? Oni jsou dost silní. No, a jak? To tu nedávám. Oni mají fád? Fády mají, já už je mám. No už to jsou i vrtulníci, co? No to je už jedna z konečných misí, teda ne, ale vln. Myslím. Ježiš. Ach, já jsem dál. Co on tu je? Kurňa, on je ještě za štítem. Hej. On to probourá. Připrav se. Už nemá štít, už nemá štít. Ah, uteč, uteč. No, nic nemáme, ještě to všechno zničí. Hej, on pořád žije. Co to je za jadžur nauta? Ježíš, hej, ne, pomoc Domníku. Rychle. Jo, žiju, já jsem ho zabil. Pistoli. Ještě, že jsem si koupil self revive, bo bych už zemřel. Všechno nám zničil. A je tu ještě vrtulník. Všechny, Delta Squaty zničil. Teď povolám znova. No ne, ne, sakra, sakra. Omg, omg. No, Domníku, teď mě musíš oživit. Ale rychle, nemáš čas. Mám 20 vteřin. Ano, přesně, tak musíš proto rychle. A je tam vrtulník, tak pozor. Jo, a pak musím dokoupit ještě náboje. Že v ACR-ku už nemám skoro nic. Jo, rychle pro náboje, kolik máme času?
No, super. Teď bude no. 17. vlna. Teď bude 17. vlna. No. Pojď všechno. Všechno, co můžeš. Já tu povolám ještě kamoše a ještě jdu si koupit rychle granatomet. Sice přijdu všechno. S granatometem už ve válce, ale tak. Jestli tam vůbec dojdu. No, 5-4. No, super. Už tam budu aspoň. Nevypadá to tu vůbec dobře, Dominiku. Vůbec, ale to je pravda, kamo. To tu nemáme šanci. Už tu jsou. Už tu jsou. Okay. Mrtví. Hej, ti a džrnauti nám všechno zničili. Hej. Pak jak budou, tak to už nemáme vůbec šanci. U mě nikdo nejde. Jestli to dáme, tak to bude náš rekord. Jo, no, to bude náš rekord ve vlnách. Cerko, ale je fakt užitečná. Když už není nejsilnější. O, oh, sakra, ti mi ubrali. Dáváš to? Jo. Ne, nedávám. Dobře. To nech. Dávám. Tak. Jo. Ještě máme naboje. Hej, to tu už nejde. Hej, ne, lak. Dobrý, dobrý. Jo, a co se stalo, jak jsem tu nebyl? No, co se stalo? No, všechno nám zničili a přišel jeden z mých rodičů. Jo? Ano. Tak už to začíná. Uf. Tak to je te kruté. 18. vlna. Jo. Kaj si? Aspoň do 20. jo? Do 20. to musíme dát. Do 20. a končíme. Ne, budeme to natáčet do tak dlouho, dokud nezemřeme. Já to pak rozestříhám na několik častí. Cože, oni ti to zničili, co se stalo? To je? Jak si to mohli zničit? Kupuj rychle novej. Počkej, tam to... Hej, ne, oh. Jako to tu nejde. Hej, co tu mají MP9-ky? Oni mají PM9-ky. Je to dobré? Já jsem mrtvej. Si dělal srandu, ne? Kryjme. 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 Já si tu nevyznám. A, můžu, můžu. Rychle. Zdrhej, zdrhej. Mně to ještě žije. Já si jdu rychle dokoupit naboje do téhle pěkné zbraně, kterou jsem si teďka vzal ze země. PM9. Myslím, že se to jmenovalo, nebo je možné, že se pletu. Tak. Pořád tam mám ty kamoše, jo? To je hustý, no. Ale nevím, jestli to bude dobrá zbraň. No, už to začíná, už tam nechoď. Ej, ne! Tak to nemáme šanci! Hej, vidíš, co teď je? Tři a džurnauti. Rakety do jednoho, já se střelím do svého, jako jo, já už do svého. Hej, já nemůžu střílet, sakra! Nemůžu střílet! Zabil jsem. No, a teď já jsem to nevystřelil, bo si střílel ty. Tak střílej. Nemůžu, já nevím, kaj je. On je už u mě. Sakra. Tak já to do vrtulníka aspoň střílím. Je zničen vrtulník. Já džernout, já džernout. Hej, postup, nechoď tam. Pes. Oh shit, pes. Hey, my jsme ztracení, kamo. Nejsme. Ne, tu je džernout. Skoč z domu. My jsme upustili svoji základní. On je pod náma je Jadžurnal. Jo, někoho to ubral. Pozor, granát jsem tam hodil. Jo. Hej, tady bychom se mohli zakempit. No. Pak kupíme všechno. Oh! Jo.
Jo. Cože, další? Rychle. Ne, jo, tady to je lepší. Tady to je lepší, tu je jeden vchod. No. Vrtulník. Hej, a pak... Mě už má. Dobré, dobré. Tady, já se zakempím v té budově. Už mám... Jo, koupíme do toho. Já už jsem tam dal dělo. Tak to je rekord. Hej kamo, teďka je 20. vlna, to už nevydržím, já si jdu rychle pro naboje. A, nebo ještě pro killstreak, ale to už je zemřu cestou. To pak pro killstreak. Už jdu. Tady nejde jít. Hele, to je rekord, to je rekord. Kamo, a ještě ve videu. Jo, jsem tady. Tak. Kde to dát ten granát, pomet? Někde. Tady. Dobře, dej to tam. Koho to nesejme? To už střílí tady. Tady z okna, ne? O, tady jich jde! Možná tady jsi to měl dát. Já jsem ne, oni jsou tady, že? O, už to tu střílí všechno. Hej, tam. Nabiju. O, to bylo. Buchl, nebo co? Všichni tam leží. Všichni jsou tam, kde jsme byli za kempení. Jo, tam jich je. No, hej, no, všichni, ne. No, i tady. No. Dobré, tu už to je ale lepší se mi zdat. Hej, tady si pak dej ten granatomet, ne? Tu všichni chodí. Tady. Kde? No ale tady? Nevím, jak chceš. Jak chceš. Hej, já jdu tam do toho staveniště. No. Pokud nezemřu, někdo po mně se... Jo, tam chce. Lol, všichni tu přišli zrovna. Já jsem ho tam už přenesl, ten granát. A, já můžu. Já už jdu někaj. Já si jdu rychle koupit killstreaka pro naboje. No ne, pro naboje nejdu, já mám full, takže dobrý. Já jdu pro naboje. Ale rekord. No a ještě falkirku. Jak dlouho natočíme, hodinu? To těžko, ale tak kdyby jo. No tak určitě to jde na více partu. No na pět. No, ne, to zase nevím. Uvidíme. Možná z té druhé strany by to bylo lepší. Hej, já nechci jenom, já dreadnought, já je nechci. Uf. Až přijdou, tak už je finito, konec. Ty co mají už za zbraně? Já nevím. Už jsem to asi... Ušit, jsou pod náma. Jsou pod náma. Tady je, lehni si a to... No, to je jedno. Jo. Už, hej. O, ne, rychle pomoc. Hej. Ne, pomoc. Nechme tam granatometem a... O, ne, pomoc. Ty konec? A oňu, bez rekord, jo. Do jaké vlny jsme došli? Do 20? Do 20. Jo. Kamo, tak lidi, to jste mohli sami vidět. To byl náš oficiální rekord. Takže dáme si to zpátky do menu. Takže pokud se vám toto video líbilo, určitě ho lajkněte, dejte odběr a napište koment i Dominonovi. Takže to by bylo všechno, to by byl konec gameplay, určitě byl na více částí, to se omlouvám, ale YouTube mi zakázal otočit nad 15 minut a sám nevím proč. Takže to by bylo všechno, můžeš se rozloučit, Dominone.
Jo, čau, a omlouvám se za to, že jsem musel jít na záchod, jsem to už Ano, nevydržel. já to taky teďka nevydržím a taky teďka půjdu, takže to by bylo všechno, takže jo, a to je všechno, to už jsem říkal, ano, přesně tohle a zatím čau.